blesky, které dosahují délky až stovky kilometrů. Blesk má teplotu 30 000 stupňů Celsia, což je více než na povrchu slunce. Tento přírodní jev vyvolává stále více dohadů. Nad oblaky se toho děje hodně. Ještě před 10 lety jsme o tom ani nevěděli a možná na to nejsme dobře připraveni. Otázky nad obřími blesky. V pátek ve 20:20 na CS Mystery.